Zastávka Skácelova. Poslední zastávka v tarifní zóně 101. Zastávka Dobrovského, tarifní zóna 100. Příští zastávka Tererova. Zastávka Tererova. Zastávka Rusáčkova.
Nerudova. Však ne, však to tam normálně zůstává, jako normální kredit, jako jsi měla, jako jste měli doposud. Nemusí, však a kdo říkal, že jo? A to došlo na tvém telefonu nebo na jeho? A jo, no. No a jo, no tak já si... Já jsem si nešímat, já vyjde, přespojíte, že tam studujete, co to je. No ano, tohle bylo nejlevnější, když tam do výčeky 200 Kč, tak to máš za 2,50 a pak ten jeden měsíc a další měsíc to máš za 4,90. Ale normálně nemusíš do věcí, budeš pak dovolat, když tam máš za 4,90. Jo. A nemusíš dobíjet povinně každý měsíc. Tak jo, tak je to stejné jako s tím na doposu, můžeš to být jenom za půl roku. Protože to je všichni, když tam je napsaný nějaký, to má napsaný něco jako Birc. Tam byly tři písmy, ne, tam byly nějaké tři písmy. A z něho to prostě nějaký duc nebo nějaký. No a proč? Však on taky volal Patrikovi. No, tak je to, ale mě se to tak líbí, ale když na front, a prostě můžeme si udělat pár ty vypěny, tak kdyby to bylo jenom za 2 kg, to se to... A to? Jo? Našek jo, a to? Tak to máte.